se integrovaný základní systém, stravy. Z toho můžete potkávat krátce ke zácpy a dobrání nehody. Bohužel, zastavují významný prvek a viděli se na velké řadě záchrany lidských životů. A to jak při primárních zásazích, tak při sekundárních. Tento vrtulník napůl oproti předchozímu typu je vybaven přistávacími lyžinami. To jsou zejména výhodné při přistávání do terénu na vyspevněném povrchu, kde velkou dojít k zabuření. Vrtulníky často dosedají ať už na celozřejmě vysoké silny, stejně tak na louky, kde není dopředu to neví, jak moc je daná louka popáčená, podobně na také stabilní. Výrobce tohoto vrtulníku je firma Eurocopter z Německa. Pohání Vama tady buď potěšku Turbomeka nebo Pretten Whitney. Cestovní rychlost vrtulníku je 250 km za hodinu. Dostup, to znamená maximální hlavička až 6 000 metrů nad mořem. Dolet pak je až 600. Potřebný startovací prostor je schopen pro sklop o rozměry 20x20 metrů. Standardní posádku těchto vrtulníků v systému, v integrovaném základním systému, tvoří 4 lidé, a sice pilot, palubní inženýr, zdravotník a lékař. Širokou škálu vybavení, ať až se dá od defibrilátory, infuzní pumpy, detektory skutečně pulzu, resuscitační baterie, odsávačky, nouzový pomocný dýchací přístroj, nosítka, vlakové matrace, pneumatické kolejnice, CAT systém, antišokové kolonky, a tak dále. Je to tady asi všechny stránky, pokud jste se chtěli seznámit s kompletním záchranným kolem tohoto vrtulníku. Vrtulník je uspořádání fenestron, to znamená, že nemá klasický vyrovnávací rotor, ale má vzadu ventilátor. To je opět vyrovnávací rotor. Poškození.
Maximální vzletová hodnotnost tohoto vrtulníku je 2700 kg. To znamená spotřeba 230 litrů paliva za jednu letovou hodinu.